Dne 20. listopadu 2013 proběhla beseda s panem Josefem Fajstaurem, bývalým profesorem a absolventem Jilemnického gymnázia, kterému je nyní úctyhodných 79 let. Tématem besedy byly totalitní režimy. Besedy se zúčastnili třídy kvarta a druhý ročník střední odborné školy v Jilemnici. Pan Fajstaur nejdříve zavzpomínal na období okupace Československa nacistickým Německem, v kterém prožíval svoje dětství. Dále se rozpovídal o justičních vraždách v obdobích 50. let, kdy v naší zemi vládla komunistická strana Československa. Besedu jsme si všichni užili a zanechala v nás plno hlubokých dojmů.